Tak, přátelé, dneska si budeme povídat o tom, proč většina lidí na tradingu prodělává, čím se liší ti nejlepší od těch ostatních a jak se můžete vy během jediného roka dostat mezi procento těch nejlepších. Nebude to žádné abstraktní povídání se smyšlenými osobami a fejkovými screenshoty. Budu mluvit o konkrétních příbězích skutečných lidí, které jsme měli možnost pozorovat u nás v institutu a být jejich součástí. Jestli vás baví dokola refreshovat hodl portfolio nebo poslouchat pohádky influencerů. For the last 6 months I've been working on my own NFT project that I believe is going to change the game. It's me. This is not about money for me. A další obsah, který vám nepomáhá vydělávat peníze ani se zlepšovat, tak vám doporučím tohle video okamžitě s klidem na duši vypnout. Pokud ale chcete slyšet něco jiného, něco skutečného, použitelného, pokusím se vám to v tomhle videu předat. Nejdřív se krátce představím, jsem CJ, vydělal jsem v tomto roce několik milionů dolarů kryptotradingem a vedu institut, ve kterém spolu s 20 profesionály ukazujeme lidem, jak vydělávat peníze na těch nejzajímavějších příležitostech. Tohle je naše výroční video. Přesně rok zpátky jsme spolu s 250 studenty spustili Well Institut a vydali se na cestu vzájemného vzdělávání, zdokonalování a objevování nových tradingových strategií a konceptů. Byl to unikátní experiment, který ukázal, jak daleko se tradeři můžou během jednoho roka posunout, když jsou ve správné komunitě. Za ten jediný rok mnozí zhodnotili kapitál o stovky až tisíce procent, někteří se stali mentory institutu, někteří spustili vlastní projekty a někteří zvládli všechny 3 věci naraz. Čau Fidele. Skutečných příběhů máme ve Wellzone spoustu a pokud byste se chtěli dozvědět podrobně o dalších z nich, napište nám do komentářů, která z těch 3 kategorií vás nejvíce zajímá a přidejte se k nám zdarma do Discordu, kde budeme příběhy našich mentorů sdílet. Dneska si ale povíme, co všechny ty příběhy spojuje. Které koncepty a kroky v tradingu jsou naprosto nezbytné k dosahování nadstandardních výsledků a co nám umožnilo mít ve skupině tak mnoho lidí, kteří jich dosáhli. Dáme si takovou minutku obecní teorie. Proč většina lidí v tradingu prodělává peníze? Ve výsledku je trading hra s nulovým součtem. To, co vyděláte, někdo jiný prodělá, to, co proděláte, někdo jiný vydělá. Na úkor vás. Přesto existuje ověřená statistika, že na tradingu je ziskových pouze 20% lidí a zbylých 80% prodělává. Tipněte si, proč to tak je, zkuste se zamyslet, co vás napadá. Matematicky je to celkem jednoduchý. Ti, co jsou ziskoví, prostě vydělávají v průměru násobně víc peněz, než ti, kteří prodělávají. Jo, když máte třeba někoho, kdo vydělá $4000, tak na něj se najdou 4, kteří prodělali každý $1000. Ti, co vydělávají, v průměru vydělávají o dost víc, násobně víc, ale ti, co prodělávají, tak těch je víc početně, násobně víc. Matematicky to je jasný. Ale proč tomu tak je? Proč je ziskových lidí 4krát méně než těch ztrátových? Proč to není 50/50? Co vás napadá? Co myslíte? Proč většina lidí prodělává? Myslíte, že to je proto, že jsou všichni hloupí a neschopní, antitalenti na trading, nebo na patiku, nebo na něco dalšího, nemůžou koukat do chartů? Ztrátoví tradeři jsou stejní. Dělají stejné trady, kreslí úplně stejné čáry do úplně stejných grafů, na stejných párech, ve stejnou dobu. Přijímají informace ze stejných zdrojů, na konci informačního řetězce, a informace, které přijímají, jsou zdarma dostupné pro všechny. To, co je dostupné pro všechny, vám nedává žádnou výhodu. A ten poměr, kdy 20% je ziskových, 80% ztrátových, je daný tím, že 80% lidí dělají to samé a neudělají ten další krok dopředu. Neizolují svoje informace, neregulují tok informací, které přijímají, nezískávají informace z první ruky, ale získávají je přežvíkaný tam, kde už se k ním dostane úplně každý. Tak proč jsou tradeři ztrátoví, asi chápeme. A teď si pojďme říct, čím se liší ti nejlepší. Co je unikátního na těch traderech, na tom top 1% a čím se liší od těch ostatních. Pojďme si to trošku rozebrat. Vezmu vás teď do pohádkového světa. Představte si na chvíli, že jste mezi top 1% těch nejlepších traderů na světě. Představte si detailně, jak vypadá váš den, vaše rutina, jakým způsobem získáváte a pracujete s informacemi, co všechno jste museli udělat, naučit se, vyzkoušet si, abyste byli mezi top 1%, abyste se tam dostali. Myslíte si, že jste si třeba přečetli pár tradingových knížky, že jste si přečetli pár tradingových knížek a najednou jste se stali prostě top 1% nejlepších, protože jste si přečetli knížky někde z Amazonu z roku 2005 od traderů, kteří už dávno netradujou, v marketech, který už neexistují a nikdy nebudou existovat.
A jste mezi top 1%? Asi ne. Myslíte si, že jste si třeba koupili nějaký kurz od nějakého YouTube guru nebo influencera nebo nějakého velkého youtubera nebo prostě nějakého marketáka, který vám prodal kurz na Instagramu nebo na něčem takovým. A že na základě toho videokurzu jste se stali prostě top 1% a nyní jako máte nejlepší výsledky v tradingu? Kurzy? Ne, to asi taky nebude ono. Myslíte si, že jste si třeba přečetli nějaký článek nebo otevřeli Twitter, podívali se na nějakého avatara, který vám poradil, jak máte tradovat, podívali se na nějaký charty, udělali tam pár čárek a najednou jste v top 1%? Asi taky ne. Slyšíte, jak strašně stupidně to zní, všechny tyhle věci? Jak strašně nerealistické očekávání je běžně u lidí, co musí udělat k tomu, aby dosáhli těch výsledků? Nepomáhají knížky, nepomáhají kurzy, nepomáhají články, nepomáhá nic, co bych nazval jako statická informace. Statická informace, která je jednou nějakým způsobem zaznamenaná a následně je prodávána nebo koluje někde po internetu a vy si ji můžete zdarma nebo za nějaký drobný příplatek vyzvednout. Nic z toho vás neposune do top 1% ani do top 5% a možná vás to neposune ani do té ziskovosti. Proto je 80% ztrátových, 20% ziskových. A proto lidi nevědí, jak se dostat mezi těch top 5 nebo top 1% pro ty nadstandardní zisky. Jediný, co funguje, je informace, která se vyvíjí, která se pořád vyvíjí spolu s trhem, spolu s tím, co se děje, spolu s tím, jaký jsou aktuálně nástroje. Jo, vemte si, že když čerpáte z kurzu nebo z knížky nebo z nějaký další informace, která je zastaralá třeba jenom 5 let, tak už je absolutně neaktuální. Ty věci nefungují věčně. Existují nový nástroje, trhy se mění, proběhl covid, stalo se spoustu dalších věcí, trhy se úplně změnily, nástroje se úplně změnily. To, že dřív třeba lidi četli charty podle nějakých normálních jako line grafů, pak je četli podle candlesticků, teď už je čtou podle úplně nových nástrojů. Potřebujete nejnovější nástroje, potřebujete nejnovější informace a potřebujete se obklopit lidmi, kteří ty nové informace a nové zdroje, nové nástroje hledají a používají. Statické informace ne, dynamické informace ano. Jak získávat dynamické informace? Jaký máme možnosti získávat dynamické informace? Dynamické informace, to je nějaká vědomost tradera, řekněme, že zná nějaký koncept nebo má nějakou profitabilní strategii, která se vyvíjí spolu s trhem, to znamená, že on ji zdokonaluje spolu s tím, jak se trh mění a jak se mění všechny další okolnosti, jak se mění nástroje, jak se mění všechno ostatní. Dostává informace z první ruky, dostává je z vlastní zkušenosti a používá tu svoji zkušenost, kterou testuje tím, že traduje, k tomu, aby zdokonaloval svoje strategie, aby je sdílel. To znamená, nefunguje nic, co je jednou prostě napsaný nebo jednou zaznamenaný. To, co je jednou napsaný nebo zaznamenaný, může fungovat pár měsíců nebo půl roku nebo rok. Pak to začíná být už starý a přestává to fungovat. Potřebujete vždycky hledat nový nástroje, potřebujete se obklopit komunitou, která ty nástroje používá a která aktivně traduje. Když budete sami, když budete jako solo trader, tak vždycky máte k dispozici pouze vlastní zkušenosti. Vlastní zkušenosti a informace, které jste nabrali z kurzu. Pokud jste ve skupině, to je to, co se snažím znázornit s tím experimentem, který jsme měli s 250 lidma. Pokud jste ve skupině, tak každý hledá nějakým způsobem nový způsoby, jak zdokonalovat svoje strategie, jak zdokonalovat trading, jak hledat nové příležitosti a sdílí je s tou skupinou. A ta skupina dohromady sdílí svoje zkušenosti. A místo toho, abyste získávali za den prostě jeden balíček zkušeností, tak jich získáváte za den třeba 50, protože 50 lidí v té skupině něco sdílí a nějakým způsobem komunikuje o tom, jaký má výsledky, o tom, jaký nabrali zkušenosti a o tom, jak to celé funguje v aktuálním trhu. To znamená, že skupina je mnohem přizpůsobivější než jednotlivci. A tím, že je přizpůsobivější, tak je lépe adaptovaná na nový trh nebo na nové okolnosti, které v trhu vznikají. Takže komunita, ano. Komunita, dynamické informace. To je jakoby to je úplný základ. Potřebujete mít ty nejaktuálnější informace vůči současnému tržnímu stavu. A potřebujete násobit exponenciálně svoje zkušenosti. Takže sdílené zkušenosti, ano. Vždycky dosáhnete lepších výsledků ve skupině nebo v komunitě, která sdílí ty zkušenosti, než solo.
To je prostě prokázaný. Neexistuje žádný trader, který by tradoval stejným způsobem x let a tradoval by líp, než někdo, u koho se strategie vyvíjí podle těch sdílených zkušeností z celé skupiny. Teď ale zase záleží, v jaký jste komunitě. Jo, můžete být v komunitě, která sice sdílí informace, ale jste prostě v komunitě, kde všichni prodělávají peníze. Takže si lidi vlastně sdílejí navzájem ty špatné informace a učí se navzájem špatné strategie. To je možná ještě horší, než to dělat solo. Jo, v tomhle směru proto ty lidi ztrácejí víru v to, že vůbec mají být v nějaký komunitě nebo skupině, nebo že mají vůbec svoje trady s někým diskutovat, protože prostě nemají s kým, vzhledem k tomu, že všichni prodělávají peníze. Pokud jste ale v komunitě, která i přes bear market ty peníze vydělává konzistentně, máte tam hodně lidí, od kterých se máte co naučit, máte tam spoustu lidí, kteří mají funkční strategie, které fungují. Není tam 1, 2 nebo 3 lidi, kteří vám dávají nějaký market outlook nebo prostě názor na trh. Máte tam 50, 250 lidí, kteří sdílejí svoje informace a mnohým z nich ty strategie fungují. V ten moment vy na sebe můžete začít nabalovat ty funkční strategie od těch lidí, kteří v tom mají úspěch a můžete je začít replikovat a používat vlastním způsobem na aktuální trh. Komunita vítězů rovná se vítězíme. Komunita poražených rovná se proděláváme. Jo, a vy se musíte dostat minimálně mezi těch 20% vítězů na tom trhu, protože jak jsem říkal, 80% poražených, 20% vítězů. Musíte se dostat mezi těch 20% do té správné komunity, do komunity, kde není 1, 2, 3 vítězové a zbytek lidí tak nějak jenom konzumuje informace nebo prostě je čerpá nebo třeba prodělávají, neberou to vážně, nevěnují tomu čas. Musíte se dostat mezi těch top 20%. To je jakoby první základ. A následně musíte z těch top 20% začít sbírat ty nejlepší strategie a ty nejlepší koncepty od těch lidí, kteří vám je jsou ochotní předávat nebo kteří je s vámi sdílejí. Jo, a tím se v rámci těch 20% dostáváte z těch 20 třeba na těch top 5% a následně na to top 1%. Jo, protože jakmile jste v komunitě vítězů, kde prostě všichni, kde naprostá většina traderů vydělává peníze i v nepříznivých tržních podmínkách, tak je hrozně malá šance, pokud v té komunitě budete aktivní a pokud budete ty informace aktivně přijímat, tak je hrozně malá šance, že zůstanete mezi těmi 80% poražených, který ani nejsou už v té komunitě, který to vzdali nebo který tomu nedávají dostatečnou píli a čas, nebo kteří nezdílejí informace. Tím, že jste jenom obklopeni těmi lidmi, kteří ty výsledky mají a máte možnost jim koukat pod ruce, máte možnost sledovat, co dělají, máte možnost si od nich něco brát do těch svých strategií, tak už jenom tím jste automaticky v komunitě těch vítězů a dostáváte se mezi těch top 20%. A je pak už na vás, kolik tomu dáte času a jak se zařadíte v rámci těch 20%. Zda budete v top 5 nebo v top 1 nebo jenom v těch top 20% ziskových. Ale základ je mít aspoň přístup, mít tu možnost koukat lidem pod ruce, co teď aktuálně v aktuálním trhu funguje nejlépe. Brát si to od nich a začít to používat, uplatňovat u vlastních strategií. Jo, takže dostáváme se prostě do range top 1% až top 20% ziskových traderů. Jo, to je to, co pro vás udělá dobrá komunita, pokud správně ta komunita funguje a interaguje. To je ten experiment, který jsme provedli za ten jediný rok. A to je ten experiment, který prokázal, že tohle je ta nejefektivnější cesta, jak se v tom tradingu rozvíjet. Dynamické informace, komunita, sdílení zkušeností, exponenciální křivka učení v rámci těch zkušeností a následně už je to jenom o vašem čase a vaší píli, kterou tomu věnujete. Tak, dejme tomu, že jste se dostali mezi 20%, teď se potřebujete dostat do toho top 1%. Takže jste ve správné komunitě, studujete s tou komunitou, vybrali jste si komunitu, která není, řekněme, v ranži 20% až 50%, nebo v ranži třeba 10% až 30%, ale jste v té komunitě, kde máte to top 1% a máte tam spoustu lidí, kteří jsou všeobecně v top 20, v top 10, v top 5%. Dejme tomu, že tohle jste dokázali. Jo, teďka na tom příkladu, na tom experimentu, který jsme provedli, k čemu jsem došel, že vlastně dělí ty 1% od těch 20%. Jo, za prvý jsou to zkušenosti. Za druhý je to vytrvalost a za třetí je to variabilita nástrojů a názorů. Tak, zkušenosti. Zkušenosti, to je prostě funkce toho, kolik tomu věnujete času, ne času studijně,
ale kolik věnujete času vlastnímu tradingu a zaznamenávání vlastních zkušeností z vlastního tradingu. Každému sedí něco trošku jiného. Někomu sedí tradovat vyšší timeframe, nižší timeframe, větší capy, menší capy. Jsou tam prostě je tam spoustu různých možností, co můžete tradovat a jakým způsobem. O tom to aktivně řešíme u nás na Discordu nebo na našich eventech, jsme to často probírali, vlastně komu co víc vyhovuje. Jo, zkušenosti hrozně důležité, jakoby asi nejdůležitější faktor. Musíte si ale zkusit na sobě, na vlastní psychice, na vlastních schopnostech, co vám sedí, co vám vyhovuje, co vám vydělává nejvíc peněz a musíte to zaznamenávat. Jo, takže zkušenosti, journaling, to znamená zaznamenávání těch úspěšných a neúspěšných tradeů, úspěšných a neúspěšných směrů, jaký máte pocity, jak šel ten trade, statistika a tak dále. Jo, zkušenosti a zaznamenávání. Jenom když v té komunitě, v těch top 20%, když budete dělat jenom tenhle jeden bod, když budete zkoušet a zaznamenávat výsledky, tak během toho jednoho roka zjistíte, co vám funguje, co vám nefunguje. Odfiltrujete to, co vám nefunguje. Necháte si to, co vám vyhovuje. A už jste třeba mezi top 5%. Když jeden rok budete poctivě zkoušet a zaznamenávat svoje výsledky, zaznamenávat, co se vám děje. Strašně důležitý. Další věc je vytrvalost. Protože v tradingu každá informace ztrácí hodnotu s časem. Pokud třeba máte funkční strategii, tak za rok ta funkční strategie už může být absolutně nefunkční a může naopak prodělávat peníze. To znamená, musíte vytrvat v tom trhu a vyvíjet postupně svoje vědomosti. I když je trh nepříznivý, i když se vám nedaří, i když se děje cokoliv, musíte vytrvat, musíte dále zdokonalovat svoje strategie, zaznamenávat všechno, co se vám děje, vytrvat prostě v tom trhu. Zůstat tam jednou denně se na to podívat, zanalyzovat trošku, co byste dělali, podívat se, jak by to dopadlo. Jo, vytrvalost prostě nějakým způsobem zůstávat u toho. Variabilita nástrojů a názorů. Pokud tohle nemáte, pokud máte představu, že v tradingu vždycky je jedna možnost správná, tak nikdy nebudete zdokonalovat svůj trading nebo svoje možnosti. Pokud budete přesvědčeni, že neexistuje jiný názor, který by vás měl ovlivnit nebo který by byl lepší než ten váš, musíte mít variabilitu, musíte mít v rámci té skupiny musíte mít nějaký neshody. Někdo si myslí třeba, že ten asset má stát víc, někdo, že míň, někdo si myslí, že to je dobrý trade, někdo, že to je špatný trade. Ono to nějak dopadne a na základě toho vy koukáte, kdo měl v čem pravdu a kdo byl v čem dobrý a už si díky tomu tvoříte vlastní arzenál, děláte si poznámky u těch lidí z té skupiny, kdo dělá jaký trady správně, kdo dělá jaký trady špatně. Máme ve skupině nebo obecně v tradingu máme spoustu lidí, kteří jenom kopírují cizí trady, ale funguje to na základě toho, že měli možnost ty lidi pozorovat dostatečně dlouho. Pokud přijdete do nějaký nové skupiny nebo začnete kopírovat nějakého jednoho člověka, tak vy vlastně nemáte statistiku s ním. Nemáte statistiku, jak vám vycházelo kopírování nebo tradování podle něj a jak jsou pro vás ty jeho informace nebo ty jeho trady hodnotný. Jak je můžete používat, nemůžete používat. Pokud máte skupinu, tak vy si tvoříte osobní vztah s každým tím člověkem a víte u každého, jakým způsobem v rámci té skupiny můžete používat nebo nepoužívat jeho názory a jeho výsledky. Spoustu lidí jenom na základě kopírování a na základě toho, že pozorují dostatečně dlouho ty lidi u nás ve skupině, tak mají možnost vlastně dělat ještě lepší trady než vlastně ten autor toho tradu, protože oni se podívají na názor jednoho člověka, pak se podívají na názor druhýho a třeba otevřou trade pouze pokud si ty dva názory shodují. Každý ten názor má třeba šanci na úspěch 70%. To znamená, že když otevíráte podle jednoho člověka, máte šanci 70% na úspěch. Když otevíráte podle dvou, tak ta vaše šance dál roste. Jo? To znamená, že máte 70% a ještě ty pravděpodobnosti se začínají prolínat. Jo? To znamená, že čím víc máte lidí a čím větší máte konfluenci těch jednotlivých názorů, tím víc roste šance na úspěch toho tradu. Jo? To je variabilita názorů. Variabilita nástrojů. Opět. Pokud tradujete pouze podle jedné techniky, pokud děláte pouze technickou analýzu, pokud děláte pouze fundamentální analýzu, máte mnohem horší výsledky, než když máte z různých oborů na základě různých metodik názory na stejný trade. To znamená, technicky třeba trade vypadá dobře a zároveň fundamentálně vypadá dobře a zároveň vypadá dobře na základě třeba nějakého news tradingu, tak už máte průnik 3 různých faktorů, který vám napovídají, že ten trade bude úspěšný. A samozřejmě ta úspěšnost toho tradu už není pouze trošku zlepšená, ale ty pravděpodobnosti se začínají kombinovat a začíná to celé nasvědčovat tomu, že
ten trade směřuje prostě ke 100% úspěšnosti. Jo, máte vlastně možnost se podívat na ten trade z různých úhlů pohledu, od různých lidí a vytvořit si vlastní názor, který formujete na základě těch všech oblastí. Takže kombinování úspěšných pravděpodobností. Tak, už koukám, že se mi tady trošku stmívá, takže přepnu do dnešního setupu, nebo vám to dotočím o trochu později, ale za chvilku si povíme vlastně, jak tohle celý využít a jak používat tyhle nástroje k tomu, abyste se dostali mezi top 1% a ukážeme si na těch skutečných případech z toho našeho experimentu, jak to funguje u nás, nebo jak to fungovalo vlastně v tom experimentu u Wellzone, u Well Institutu během jediného roka. Osobně jsem byl velmi překvapený, že to bylo vůbec dosažitelné za tak krátkou dobu. Že za tak krátkou dobu lidi opravdu mohli na základě těch konceptů dosahovat výsledků, který jsem ani nečekal, nebo který vlastně nejsou nikdy jinde k dispozici. Základní myšlenka Wellzone je v tom, že kdokoliv může přijít, začít sdílet svoje trady nebo vědomosti nebo nějaký příspěvky a pokud bude dostávat pozitivní reakce, lajky a tak dále, tak za to bude odměněn. Kdokoliv, můžete to být vy, může to být váš kamarád, kdokoliv k nám přijde, sdílí své příspěvky, dostává pozitivní reakce od komunity, bude odměněn. Stává se mentorem a následně potom, co se stává mentorem, je odměňován. Jo, to je ta idea, to je jakoby ten základ, který u nás je. Proto máme tolik profesionálů, proto máme tolik mentorů, proto máme vlastně v té skupině za jediný rok tolik úspěchů. Vysvětlím proč to tak funguje. Když člověk přijde a začíná sdílet s jinými lidmi svoje trady, svůj nějaký progres nebo svoje vědomosti, tak se stává sám před sebou accountable. Začíná dělat journaling, nabírá zkušenosti a má zodpovědnost vůči těm lidem, vůči tomu, co sdílí. Všimněte si, že pokud svůj trade budete sdílet s větším počtem lidí a budete na to dostávat feedback, tak za prvý máte zpětnou vazbu, na základě který můžete vylepšovat svoje trady, a za druhý, vy sami před sebou se cítíte víc zodpovědní dělat ty správné trady a ty nesprávné vyřazovat. Jo, už jenom tenhle proces vás posouvá o několik desítek procent nahoru v té škále od 1% po 100%. Pak vytrvalost. Pokud jste odměňováni na základě toho, že sdílíte svoje trady nejenom trhem, ale taky tou komunitou, tak jste mnohem vytrvalejší. Mnohem déle tradujete, mnohem více tradujete, více se zajímáte o ten trh. Máte vždycky spoustu nápadů, jak se rozvíjet, jak tu strategii vylepšit, jak vylepšit svoje tradingové schopnosti a svoje vědomosti o tom trhu. To máte taky díky té skupině. Pak variabilita nástrojů a názorů. Taky to samý. Jo, nejste tam v té situaci sami. Je tam s vámi dalších 50, 200, 400 lidí, kteří sdílejí to samý. A vy se můžete podívat, co používají oni, jaký strategie mají oni. Máte vlastně přístup k té škále těch nástrojů lidí, kteří vzájemně sdílejí ty informace. Takže taky, tohle máme taky hotový. No a následně kombinování úspěšných pravděpodobností. Vždycky, než otevřete trade, tak se můžete rozkoukat, jaký názor na ten trade mají jiní lidé u nás ve skupině, nebo zda třeba nějací mentoři vám k tomu dávají nějaký feedback k tomu tradu a tak dál. Vlastně můžete si ověřovat, můžete s lidmi, kteří jsou úspěšní v tom tradingu, můžete probírat, co je vlastně správný, co je špatný. Můžete se jich ptát na otázky, můžete dostávat feedback, můžete jim koukat pod ruce. Jo, tyhle ty 4 hlavní parametry. Ono jich je ve skutečnosti jich mnohem víc, jenom nechci, aby tohle video bylo příliš dlouhý, ale tyhle 4 hlavní parametry vám v podstatě zaručí, že se dostanete minimálně mezi těch top 20% a následně případně mezi top 5 nebo top 1% všech traderů. Tohle je naše Discordová Wellzone skupina, ve který ten experiment začal. Když se podíváte, tady v Začni zde se můžete podívat, jak to celý funguje, je tam popsaný celý ten mechanismus, o kterým jsem dneska mluvil, jak se z členů postupně stávají mentoři, jak začínají být odměňováni, jaký je tam průběh a tak dál. Můžete se podívat, kolik tu máme mentorů, kteří jsou online, nebo kolik tu máme aktivních členů a tak dále. Tohle je prostě skupina, ve který to celý probíhá. To je skupina, ve který proběhl ten experiment. Pokud byste si chtěli víc prohlédnout o tom, jak to celý funguje, pochopit celou tu dynamiku, jak se z běžného uživatele stává mentor, kolik dostáváte odměn za to, že sdílíte svoje trady nebo svůj obsah a tak dále. Můžete se kouknout u nás na Discordu, tady jsou vlastně popsaný ta hlavní dynamika toho, jak to celý funguje, nebo jak funguje průběh, když se k nám připojíte. Tady jsou všichni naši mentoři, členové a tak dále. Můžete si prohlédnout, kolik jich je online, položit jim nějakou otázku, dostat odpovědi na to, co vás vždycky trápilo nebo zajímalo a tak dále. Vlastně jsme
v tomhle směru otevřená komunita. V tuhle chvíli prozatím může kdokoliv vstoupit do toho Discordu. Mám obrovskou radost z výsledků naší skupiny v tomto roce. Spoustě členů se díky tomuto experimentu změnil život. Mnozí odešli z práce a našli si novou kariérní cestu v našem kolektivu. Byl bych moc rád, kdyby se v našem druhém roce u nás dozvědělo ještě víc lidí. Jsme přátelská komunita převážně Čechů a Slováků. Sdílíme spolu know-how, cenné informace a příležitosti. Pořádáme traderské a jiné zážitkové eventy, kde se členové seznamují, networkují a spolupracují. Nejsme jen o kryptu a o tradingu. Jsme také o tom, aby si lidi našli přátele, se kterými je bude bavit se společně zlepšovat ve správě a množení svých peněz. Úspěch skupiny je založen především na skvělém kolektivu, za který vděčím všem našim členům. Jejich vývoj, příběhy a výsledky můžete sledovat u nás na Discordu v recenzích a dalších kanálech. Pokud znáte někoho, kdo potřebuje pomoc s portfoliem nebo s tradingem, lépe se zorientovat v trhu, něco se přiučit a tak dále, nasdílejte jim tohle video. Pokud znáte někoho, kdo v tradingu nebo v kryptu už něčeho dosáhl a dobře mu rozumí, dejte jim o nás určitě vědět. Myslím, že se jim u nás bude líbit. Pokud se vám tohle téma nebo video líbilo, dejte prosím like, odběr a napište mi do komentářů, co byste chtěli vidět v dalších videích. Nebuďte stejní jako těch 80%. Budu se na vás těšit na našem Discordu mezi 20% těch nejlepších. Zatím ahoj.